Zdravíčko lidičky, krásné ranko, odpoledne nebo večer, kdykoliv se koukáte, tady je Prája a já vás vítám do Pokémon Go Tour Hoenn. Právě nám to začalo, je to crazy, my jsme na cestě do parku, no ale pojďme teďka udělat jednu velmi zásadní věc a to je vybrat si vůbec verzi tiketu, no a odkliknout si nějaké Regis nebo něco takového. No, Terka teďka tady našla, že Wild u Pokéstopu je Latias, což je teda asi husté, což je teda asi jako mega husté. No a já tady mám, podívejte se na to, mám tady, že teda, když si budu vybrat ten ticket, musím splnit ještě jeden field research task, což si odklikneme hnedka teďka, je to tam. A tenhle ten jsem si teda odkliknout nechtěl, ale třeba Shinyček? Jo, Oddish. První Pokémon, na kterého jsme naklikli, je Oddish. Tak. Primal Ramblings, teda pojďme to odklikat, dobrý nějaký pokébaly, jeden Stardust, ten se asi bude hodit, nezapomeň si zapnout incense, když tak. A my si jdeme vybrat teda tiket, no a já doufám, že mi to normálně teda dá ten tiket i teďka, když to začalo. Jsem říkal, chci to mít na kameru, tak to mám na kameru a snad mě to teda se nepokazí, no. Choose Ruby or choose Sapphire, ty máš teda Sapphire, jo? Já bych chtěl asi taky Sapphire, protože se mi Kyogre líbí víc, ale tak dneska se rozhodnu prostě jen tak z voleje, vezmem si Rubín. Jasně, ještě mi to tady úplně v pér do ksichtu, že nemůžeš to změnit do svoje rozhodnutí. Kašlu na to, vezmem si Rubín, máme to tam, jo a co teď? Teďka už můžu klikat? Kajink, kajink, cast form, kurník, ten taky mohl být shiny. No a dámy a pánové, asi bychom měli teda ještě odkliknout ty tři Regis, co tam jsou nachystané. Samozřejmě už je mám splněné, akorát jediné, co? Tak je odkliknout. No a máme tady medaily, yes! Výborně, 2023, to beru. A teďka Current Habitat, Blistering Sands. Jaký Pokémon, hashtag Pokémon Go Tour, dobře. Latios Photo Safari, máme si vyfotit Latiaska ve Wildu. Kde shiny? Shiny chick. No tak, gimme. Mysterious Pokémon has appeared. Star Encounter is a shiny. Is it? Ne. No a hnedka to byl náš pětidenní streak, 1700 zkušeností a je na taky průměrný. No ale co druhý Regis? Regis styl by mohl být shiny. Ježiši mar, toho bych bral. Tak co? Check the shiny, shiny check. Check the shiny. Nope. No a co ten Regi? Steel? Tež nic. A prčic, mohl být aspoň dobrý na PvPčko. No a teďka už nás čeká jenom ten jediný. A to Regi Rock. Regi Rock. Let's go. Pojď kamo, buď dobrý, buď shiny. Let's go, všichni jste mě psali, že třeba mě na dvou účtech padl dvakrát shiny Regi Steel. Tak mě třeba aspoň shiny Regi Rock, co? Jsi shiny? Není shiny. Dámy a pánové, je to husté, sice tady jako fučí jako svině. No doufám, že to nepokazí úplně to video, ale je tady taky odporná zima. Ale tady u totému má být prý Latias, celý Latiaska, kterou si musíme udělat snapshot. Takže to bude úplně nejvíc husté Wild Latias. No a ještě se mi hrozně líbí, tady tohle to vám musím ukázat. A to je tady tenhle ten quest. Toto je, že? Jako ten první jsem se na to podíval a napadlo mě to hned, ale myslel jsem, že ten Pokémon je Ninkanda, tak mě to nevycházelo a to je jenom Ninkanda. A tady tohle to je fakt dobré. Sice jsou to haranky, na které přijdeš za 10 vteřin, ale je to aspoň sranda, něco nečekaného, takže to si hnedka uděláme a jednu Ninkandu evolvnem, ale kde je ten Latias? Já tady mám. Já? Já ho tu mám taky. Já ne. A je tu. Čum na něho, helikopter. To je spíš tryskáč, ale let's go. 3469. Až mi z toho zaskočilo, jak je velký. Snapshot, nezapomínám snapshot. Ne, mám snapshotlýho uletěl. Fakt? Tak, počkej, tak teďka to bude velký low, možná i rybolou. Na stíhačku, na tryskáč. To není možné, my jsme tady fakt 10 minut. A už mám znova zmrzlé ruce. Jako, nevím, co budeme tady robit do těch 6. Pufnul. Samozřejmě, ale aspoň je vyfocený. Cool.
No a teďka by tam měl být, neměl tam by tam být questík na něho. Tam je questík na Power Up Pokémon 15krát. A tady ještě nám chybí Torčík. Takže Torčíka a tady je hnedka malý Torčík. Nice. Tak, Torčík chycen, sice je špatný, ale... Helikopter, ten už tady není, ale my si dáme Claim Reward. Máme Blistering Sands hotovo. První hodinka dostaneme incense, který bychom si měli zapnout. A mysteriózní Pokémon, kdo to asi je? Pikachu holka, takže dneska první Pikachu s čepičkou. Tady úplně masakr, už máme i Pikachu s čepičkou Shiny, což mi připomíná, já jsem teďka chytal hodně na plusko, tak jestli třeba se tam neobjevil nějaký Shiny, protože ještě žádného nemám. To je teda jako hoentur jako sviň. Teda někoho dopowerupujem. Třeba tady Lucky. Co? Kilo Aron, kde? Tu! Dobře mi, Kilo Aron, právě Kilo Aron. Tak jo. Tak ale počkej, já potřebuji tady ještě napowerupovat třikrát Young Mo-o-o. Tak, power up, proměníme ty rare candy. Či nás není, šup to tam. A teďka power up třikrát. A rychle Kilo Aron. Kilo! Člověk to tady musí zařvat, aby ti lidi pochopili, že mají utíkat, že? 1009. Collection challenge, ale nevidím. Kde je? To byla dobrá otázka, buď shiny, ale nic, ale je to 1009, takže už to máme. Chytáme zmrzlý. No. To fakt, to je jak svolávat ty ovečky. Zavoláš kilo! A dívej. 1009 Aron. 1009 Aron. Výborně, fakt je to kilo, tak to mám radost. Takže dneska to začíná dobře a pojďme se teda ještě mrknout na to, jestli nám plusko chytilo nějaké shiny. Ne, nechytlo. Tak nevadí, ale máme kilo, rychle mu musíme dát hvězdičku. Jakože dobrý. Dámy a pánové, první ještě Primal Groudon dole, moment, musím si tady odklikat ještě všechno. I win. Počkej, fokus? Let's go, no tak. Tak to fokusuje na tvůj telefon, dobré, můj Groudon asi tam bude shiny, to je jasný. Tak, dámy a pánové, check kde, shiny, check, let's go! No. Tam ještě... Taková bída, hej. Nic! Tak a kdo ho má největšího? Ještě jedna šance? No ale počkej, kdo ho má největšího? Největšího, no? Já mám 23.00. Já mám 23.00. 51 kilo. Tak jo, tak mega energie máme. Dámy a pánové, je na čase odklikat si nějaké ty úkoly. Tady už jsme napowerupovali. Let's go. Nějaký Pokémon se nám tady objeví. Tak ukaž. 5 Kyogre Candy. Wow. To jsem přesně chtěl. Tak kdo tam bude? Něco shiny? Absolis, jo? Dobré, no, ten mohl být shiny. Hej, dneska by mělo zase, ne? 12.05 tam naskakat ti. To bylo jenom, jo? Tak tam nebylo napsané, dokdy to je. Možná by to mohlo být i dneska. Grim Omen. Tak, výborně. Ten je hotov. Tak, co tady máme dál? Choose a path. Vyber si Gulpin, Surskit nebo Kaknea. No, to je otázka. No? Useful as hell. To jo? Hele, nevím, Kaknea, Sursky nebo Gulpin, všichni jsou to frajeři, ale já jsem kdysi v kartách se mě hrozně líbil jeden Maskerian, tak si vezmu Surskita. Incense will attract additional Surskit. Wow, to počkej. No ale stejně, s Kakneou nechcu. Gulpin je pěkný shiny. A jak chcu Surskita, či nás není, pojďme do Surskita. Tak, a teďka use an incense a chyť 5 Surskitou. To je dobré. A tady ještě nějaké fotosafari. Výborně. Latias jako odběra. Check it, shiny baby, let's go! No tak. Ne. Tak ne, no. Ani do 15 000 se nám nevlezl. OK, Latias chycen, ukaž se. No dobré, no. Tak jako, díky. Wise choice, vybral jsi dobře toho Surskita. Tak děkuju.
OK. No a teďka něco tady, že jako červený modrý orb, starý, nemám na to čas, mrznu. A už nám začala další hodinka, je právě 11.00, takže jdeme na to. Svablu, Lenochod, Žižala a nějaký snímak. Jo, počkej, ještě tu Evolve Ninkanda. O, Absol. Teďka je ta dobrá hodinka, teďka je ta nejlepší hodinka. Počaj, Miko. O, Stardust. 1000 Stardustů, že? Let's go. Ale tady mám jednu pěknou Ninkandu, označenou hvězdičku. 2019. Tak pojďme do toho. Pojďme ji vyvinout, 2019 ta si zaslouží Evolve. A ty jako questy jsou fakt dobré. Master přišel. Ty, já to mám zabugované, já to nemůžu přečíst, co tam je. To je skválně. To je hádanka. Tak. Čestný časku. Dobrý jsi. Tak fajné, no. Ještě ty vole, ale tu shiny, to by bylo husté. Tak, Spooky Encounter. Shiny. Tak ne. Okay. Tak, dámy a pánové, pojďme na nějaký hromadný check, kde shiny check. A já mám rukavici, takže princes mi bude muset klikat. A já jsem stýlař. Jo, dneska jsem stýlař. Check the shiny check, let's go! No tak, come on! Baby, aspoň jeden. Ani jeden. 2-3-5-1, někdo? Ne. 2-3-11, asi ho mám největšího. 2-3-5-1 je to kilo. Jej. Asi ne, dámy a pánové, největší teďka jsem měl jako fakt infarkt. Hele, je tady, podívej se na něho, je to masakr, můj první shiny Hoenu, shiny Absol, já ho chytám, protože co se stalo, já tady jdu, telefon po hodině, co tady jsme, hodině a půl, 15% baterky, ne, úplně prostě masakr, a tak dobré, tak máme ještě 15%, nakliknu shiny Absol, raduju se to, začnu si chystat kameru, že ho si natočím, teď si chci odemknout telefon a telefon vyplay, prostě s během 30 vteřin z 15% na nula, a ten shiny Absol nikde, že já jsem ho měl jenom nakliknutý. Tak teďka rychle vytahovat powerbanku, napojovat to, mám krásné 2% teďka. Naštěstí ten Absol tady na mě čekal, takže máme prvního shiny tohohle eventu, shiny Absola. No, i druhý? Ne, to by byla mega halust. Fajné to je? Nice. Jej, to máš ten, taky 720? To byl ten samý? Fakt? Jo. Dobře ty. Tak nice, no. Tak já nevím, já jdu nějak resuscitovat telefon, ale shiny se Viper by se mi tež líbil, kámo. Tam byl hustý. Tak, dámy a pánové, ještě jeden Primal Kyogre, máme na to přece jenom questík. Tak check the shiny check a mohl by být větší než 35. Let's go! Oh, yes! Nice! OK, tak dámy a pánové, kolikže je? 13.39 a já mám druhýho shiny. Jo? Je tady nepříjemně, tyjo, šli jsme se radši najíst a tak dále, trošku se zahřát zase, ale to je jako fakt mazec. Šup, ani na něho nedohodím. Cvrnkni na něho. Jo, pojď, dal jsi mu tam. Malinko, jo, dal jsem mu. Čekaj, jsi to kobegat. Blbě. Ty neutíkej, proč zapínáš žájerko? Co blbneš, chytni mi to, shiny. No, nice. Tak. 1, 2, 3. 100% catch rate, to nemusíme řešit, proto jsme mu dali ananas. Výborně. A ty ajvíčka, co? Nula. Ty kokos, no ty ses nepoved. Tak princes lucky trade, ne? Jasně. Tak uděláme lucky trade, no, na Kyogre. Tak, dámy a pánové, teďka ten shiny Kyogre byl teda pecka, ale pojďme splnit pár úkolů, snad se něco povede. Zodměn, dívej, tady hnedka máme jeden červený, tak co tam bude? Jo, pikapí, mobí shiny, pikapí. Do toho bych asi jako chtěl nejvíc, když si to tak vezmem, protože ten už se asi nebude dát sehnat někdy v budoucnu. No, povedce, dobře, jdeme dál. Tady máme ještě odkliknutou jednu hodinku, tak tam taky bude nějaký pokeš. Incense, dej mi. Star Encounter zase píká, jej. Pojď se dát do toho raidu na toho Grandona, že tam 7 lidí. Tady někde? Tady kámen EU. Kámen EU. Ale máš 30 vteřin, tak dělej. A já ho asi nepotřebuju. Dobře.
No a tady teda ještě máme a ještě jednoho z Tursky tam musím chytnout na incense. No jo, no taky. Ten, který ho si vybereš, tak na něho bude větší šance. Jo, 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 je hodně shiny, no. Ty kokos, dva. A víš, co je největší prdel? Že tady máme kolik? Kolik shiny? Tři. Jeden wild. Jeden wild, jo. Já mám dva. Lidi, kteří mají normálně kolem 40 shiny, ty vole, tam encyklopedia, ten bude rád, že ho zmiňuju. Má normálně na každým jakýmkoliv eventu přes 30 shiny. A teď má kolik? Kolik má shiny? Tři. Tři? Jo, to je mazec. Kolik máš ty? Asi 9. Dobře, 9, to už je výjimka. 7? 8. No, ale jako, fakt? Už budou dvě, jako. Tak, pojďme dál. Další, bude Sanskirt zase? Jasně, že bude, děkuju. Ale tak mohla by už by tam být ta větší šance se ukázat. Mohl by být shiny. Jinak jsem dával jakoby hlasování, koho jste si vybrali na Instač. A tam to vypadá, že u vás vyhrála Kaknea. Všichni chtěli mít větší šance na Kakneu. Tak, pojďme dál, ještě je teda asi třetí Sanskirt. Jo, fakt, že jo, díme na něho. Tak, a teďka si vezmeme aspoň dva free raid pasy. OK, dva free raid pasy to beru, jako jo, OK. Proč ne? Aspoň si dáme dva další raidy. Třeba tam bude další shiny. Jo, a výborně, tři vajca. A teďka musím vytočit teda ty desítky a doufat, že budu mít 33% šanci. Štěstí na to, aby tam vypadl ten Rolikant, ať máme celý Hoenn. Protože bylo by blbý končit Hoenn Tour s tím, že nemám celý Hoenn, jako to by bylo fakt hodně blbý. Jenomže co, oni ho museli schovat za ty desítky, že? Nikde jinde, žádnej raid, no dívej, a já tady dvakrát liten, kámo. To si úplně děláš ze mě šouvky. Máme tady quest na Groudona, tak si půjdem zarejdovat jednoho Groudona. A ještě tady máme jednu odměnu. Kaknea! Jej, není shiny, tak já si z něho udělám teda velký nešajný kaktus. To mě udělalo ale radost. Není to sranda tady mrznout, ty vole, necítit ruky a dostat za to Kakneu? Jej, já si ho teda vyvinu. Co tady je? Kakleon na stopu. Kakleon na stopu, který taky nebude shiny. Wow. Tak jo, počkej, budeme pokračovat v interview lidí, kolik mají shiny. Kolik má shiny? Nemám. Kolik shiny? Dělám interview, kolik shiny? To je hodně. 4. 4, ty si říkal 2. No, dobrý, super. Takže zatím jako nejvíc, co jsme slyšeli, je 10. Zarejdujeme si teda ještě Groudona. A to mohl by být taky shiny, jako. Nezlobil bych se, když se Kyogre povedl, kámo. Dva shiny, já jsem jich nikdy neměl hodně, to víte, ale ty vole, dva? Další člověk na interview, kolik má shiny? 4. Wow. Hele, já jsem dneska takovej trošku jako negativní, ale my můžeme být rádi, že nám to funguje. V Las Vegas jim to ani nefungovalo. Chvilku by to teď nefungovalo doma, no. Wow. Já jsem se nemohl připojit na raid, furt by to vykopovalo. Ale restart pomohl, jo, jo, a pak hodinu zase mi to, za hodinku by to zase nešlo. Si vole. Tak co, check the shiny check? Já už chytám. Jasné, no. 22,89 to je asi chuj, že? Jo. Ale já mám 81 teď. Nejsem nejmenší, to je fajn. Dámy a pánové, největší gala večer, nebo největší show tady tohohle gala večera. 2 10-kilometrové vejce. Chceme jenom Relikanta. Tak pojďme na to. A nebo Shiny Riolu, že? Uh-huh. Tak jo. Relikant! Tak ne. Hele, ani ho nechcem Shiny, my ho jenom chcem, prosím. Ty debile! To je debil, to je chuj! Ten tam ani nemůže být, ne? To bylo staré, no, vejce. To je starý, no. Tak snad teďka vytočíš nějaký nový, no. Ježiši, mora s Bohem. Počkej, vytoč nějaké vejce, já chci vidět, jak tam padne ta pětka. Jo, ne, to mi nepadne pětka. Tak ukaž. Show me! Je tam desítka? Není tam žádný. No dobře, tak ne. No. Zmrzlých Praja se hlásí znova do akce. Jdeme dělat lucky trade. Protože co? Protože jak se povedl teď ten shiny, který je úplně na nic, tak si jdeme vyměnit šťastné ryby, kámo.
fialové šťastné ryby. Šťastné chytovce? Šťastný chytovec. To je... Jestli chcete někdo nějakou přezdívku nebo tak a chcete udělat kariéru v e-sportu, šťastný chytovec. Sounds good, to je dobrá přezdívka. Já nemám Shinyka Yogra. Proč ho nemůžu to? Jo, ten Pokémon není zdravý. Já nemám zdravého chytovce, tak ti ho nemůžu trejnout. Já nemám žádného. Jak to, že nemáš? Já všichni trejnout. Tak mi dej Groudona. A jak si frajeřil, že jich máš tolik, vole? A ty máš kolik, vole? Teďka dva. Ty máš dva? To ti můžu jednoho dát nějak Groudona. Tak jo, to bude husté. Je tu? Pošlu ti postnu tohle, jo? Pošli mi, kámo, nejlepšího. Tak, za 800 z Las Vegas. Dámy a pánové, máme nálež. One of these Pokémon cannot be traded. Proč ne? Ty ho máš... Už dobré. Hej, ty jsi taky potížista, kámo. Potížista! Ty ho kopnu dole. Normálně. Ale, na to jak je hnusně. Parmi ti tady je. Super fajný! Tak, jdeme na to. Oh my god, on je lucky. Není dobrý? Jak to, že není dobrý? 93. Ničkej. Nevadí. No, a baterka nám došla. Jdeme domů, děcka. Čest. Krásné nedělní ranko a začínáme ho úplně nejvíc mega. Děláš si prču? Tady u snídaně jenom klikám na nějaký kvesíky. A jop, dámy a pánové, je to tam. Sice není vůbec, ale vůbec poznat, ale je to tam. Let's go. Shiny Sheringa. Vy jste to bez tak... Já ani nevěděli, dokud jsem to neřekl, že mazec. No jinak, my tady neděli asi jako vůbec hrotit nebudem. Takže asi končím za třema shiny? Ne, ještě teda snad něco pochytáme. Musíme aktivovat primální reverzi, protože na to máme questík. No a už se nám podařili relikant. Mně teda ne, ale aspoň jsme ho viděli. Aspoň víme, že tam fakt je. Tak, asi ještě dobrá? Ne, nejsi, ale máme... Hele, kdo z vás má Shiny Sheringa? To je face husté, to mám radost. Dámy a pánové, už nám hodinka zase pokročila, Absol hodinka už je za náma a Absol se bohužel prostě nepodařil, což bylo obrovské přání. Samozřejmě tady vidíte Parase, který se trošku jinak bliští, a ten Paras je shiny. No a já musím teda poslat svého Absola, protože mě na něm tak moc nesejde, udělá radost a mě zase udělá radost shiny Paras. Tak tady máme ještě Koffinga pro štěstí. Tak na trade a jdeme do toho, kolik on vůbec byl ten Koffing, teda ten Absol. Asi tak jako ten Paras. A takhle. Dobře. Tak, pojďme do toho a pojďme na ten trade. 80 tisíc? 80 tisíc, to docela štipne. A nejsme ani lucky, ale uděláme radost. Tak, pojďme do toho, nebudeme nad tím přemýšlet. Ten Stardust máme, musíme ho nějak využívat, že? Všichni mi píšete, právě ty máš tolik Stardustu, co s tím budeš dělat? No, třeba tradeovat jen tak Absola za Shiny Parase. Je to pro mě nový Shiny a pro Teresku taky nový Shiny. Tak pojďme do toho, Lucky třeba, pojďme, nope, tak Lucky není, ale 628, no, tak ukaž. Ej, tak je lepší, než byl předtím. Jo, no, tak. Tak, a co Parasisko, new record, počkej, co on je, shortest, jej. Má 26 cm. Jej. Tak, poveď se, pojď, Shiny Parasku. Ten se povedu úplně stejně, jak ten tvůj Absol, ne? Jo, no. Počkej, ale ne, úplně stejně ne, ale fakt jako aspoň podobně. Tak to nevadí, tak máme Shiny Parase. Tak ho rovnou Mega Evolvnem, ne? Yes. Pojďme do toho, bude to nový zápis, nová bude, Mega, no? Evoluce. Bude. Tak jo, to bude Shiny Anděl. Růžový Angel. Tak se ukáž. Bam. Ten je hustý. Ten je hustý. Ty kokos, ale ten je hodně hustý. On je jak ďábel, jak je taky červený. No tak jako poskočil teda o dost, ale je jako hustý. Tak jo, pojďme dál. Tak pojď, rally. Jej, samozřejmě, díky moc.
Díky, díky moc, starý, pojď, relikant. Nebuď chuj. Yes! Čí, starý. Ako. Dobrý, jak cip. Je to tam. Dámy a pánové, je to tam. Cool. A mě teďka naskočí ta nejvíc cool medaile a zrovna, když u sebe nemám kameru, tak to je docela pain. Tak vyskoč. Šup, je to tam. Díky moc. Díky moc. Tak udělám si screenshot, že? No, tady u nás sněží, je to krajně na čiču, žádný další shiny, ale máme rally relikanta a jdem si vytočit nějakou další desítku, asi hádám. Tak jo, nice, shiny absol. Hey, nope. Tak, bohužel teda furt do sebe nemám kameru a ty vajca mi tady padají, protože ještě hraju ten event, že jo. I když nemám čas, tak chci hrát Pokémon Go. Tak pojďme na to, třeba shiny relikant. To by byla úplně pecka. Oh my god! To si děláš prdel! Do psí prdele, what the hell? Wow. Oh my god! Tak dámy a pánové, to bylo ale absolutně crazy, to si děláš prču. A zrovna nemám kameru, víš co, všechny vajci natáčím, ještě když ty vole, jsou to ty desítky z hoenu. No to si ze mě děláš úplně, ale úplně brdel. My god. No nic, no. Tak máme shiny relikanta, ještě jsem nečeknul ani Ivy. Tak já vám to tady ještě ukážu. Masakr. Ty vole. No legendy mé, to byl teda můj GoFest. Pojďme se teda podívat na ty shiny, co jsem chytil. Tak shiny Groudona, toho jsem nechytil, toho jsem samozřejmě tradenul za shiny Kyogreho, který jsem moc nepovedl. No a tenhle ten Groudon je samozřejmě lepší, je to lucky. Potom ta Sheringa, to mě úplně nejvíc dostalo, na tom ani nepozná, že je shiny, ale fakt shiny je. No a shiny Sheringa mi teda udělala velkou radost. Potom tady máme shiny Parase, který šel za shiny Absola, takže toho už nemám, no ale mám shiny Paráska. A nevím, jestli ho chci úplně vyvíjet, protože shiny Parásek je úplně mega. Potom tady máme toho shiny Relikanta, tak jak vidíte, ty IV jako se úplně moc nepovedly, vzhledem tomu, že z vajca může být nejhorší 10-10-10. No a potom je tady shiny Abra, to už nic, to jste viděli už v minulém videu. No a to je všechno. Teďka právě probíhá ten research event nad Hitmonlee, Hitmonchany, Hitmontopy. No a musím říct, že teda tady tenhle ten research day dává mnohem víc, než co dával GoFest. Já jsem teďka dával na Instač jenom prostě do příběhu anketu, jestli se vám podařil shiny nebo ne. Máme tady nějakých 130 hlasů a 54 lidí psalo, že má shiny a 72, že nemá, takže 43% lidí, co hlasovalo, tak se jim podařil shiny Hitmontop, což si myslím, že je absolutně skvělý. Vzhledem tomu, že na GoFestu tak průměrně padal jako jeden shiny ze 100, nebo tak nějak jako většina lidí říkalo, že jim to vycházelo. No a tam mě to trošku mrzí, že prostě neboostnuli víc ty shiny. Napsali pár Pokémonů, má boostnuté šance, nenapsali ale kteří a evidentně ty shiny šance nebyly moc vysoké. Samozřejmě zhodnocení tady tohohle eventu, každý, kdo měl hodně shiny, byl to skvělý event, každý, kdo měl málo shiny, byl ten event na nic. Já jsem samozřejmě moc shiny neměl, ale co si myslím, že byl jakoby největší průser tady tohohle eventu, bylo, jak moc to bylo nahypovaný, jak furt ty vole, bude GoFest. Tak všichni jako, ježišmarja, to bude skvělý. Potom to zas tak skvělý nebylo a ještě jedno mínus, což teda se tvářilo, že to bude plus, že to bylo tak extrémně dlouhý. Jo, na community day prostě přijdeš, máš 3 hodinky, community day skončí, dobrý, nazdar. Jenomže to, jak to bylo na 2 dny natáhnutý a ještě prostě po těch 8 hodinách, tak člověk prostě nechce skončit hrát, že jo, když ten event furt běží, tak chceš furt hrát, vidí, venku je ti zima, je ti nepříjemně, furt čekáš, kdy přijde nějaká ta bomba, kdy už konečně padne ten shiny, teď je to víc znechutí, prostě je to takový, furt to nepadá, už jsi unavený, furt to nepadá, ale furt ten event probíhá.
Kdyby to bylo kratší a kdyby jsi prostě v klídku mohl zahrát 2 hodinky hele, nebo jako prostě teďka máš tenhle ten časový úsek, teďka hraje fakt tvrdě a prostě ti to popadá. OK, když je to těch 8 hodin, tak jak jsem říkal, no je to takový možná trošku ubíjející a když prostě za to nedostáváš jakoby tu odměnu, tak z toho je potom takový jako divný pocit z toho eventu. No, dámy a pánové, to bude asi vše. Nezapomeňte mi napsat, co vy si myslíte o tady tomhletom GoTouru. Já myslím, že jsem říkal GoFest, tak GoTour samozřejmě. No a kolik jste měli shiny? A tak dále a tak dále. Pojďme rozvést nějakou diskuzi. Samozřejmě těch pár lidí, co mělo spoustu shiny, co mě bude psát, že já jsem chytal málo a tak dále, že co si stěžuju, tak pojďte do mě. Čekám na to v komentářích. Pojďme si o tom pokecat. No a já jenom sotva, co tady, ono to celou dobu sedí za mnou. Mimikyu, já sotva, co dotočím, tak půjdu rozbalovat tady tenhle ten boxík, na který jsem mega, mega moc těším, Mimikyu X. Já až potom, co jsem si ho koupil, jsem zjistil, že tam jsou starý boostříky, tak to bude takový jako OK, whatever, ale bude to sranda. Je to Mimikyu box. No a já vám moc děkuju za sledování a doufám, že dneska ještě pochytáte nějaké ty shiny hitmontopy. Držím vám palce a teďka už zbývá jenom jediné. Mějte se krásně, píšte básně a jako vždycky, pácku, plácku, high five a čau zatím.